dělej, už jedou. Už jedou, hej, tak začíná akce, oni už jedou. Ale dělej, už jedou. No, úplně jsme tady. Marek Zima na své půdě, to je vlastně ty první dvě nejdůležitější. To jsem má slevu na dětské. Tady. Důležitější se ale srovnalo do těch první. No jo, škoda, že řídím, sakra, mimo jinak to bylo lepší. Rychlej. Sociální alko. Dobrý den. To je lidstvo. Pojistě. Pár lidí tu je. Chlape, vy jak jezdíte? Kluci už zajížděj. Spokojený.
super. Přijdem si po trati, hrajou nám pěknou muziku. Co to za hudbu, to je docela dobrý. To je docela dobrý, jo. Nevím, asi hokej jsme vyhráli. Pěkný jedlíci.
řekl bych teď, že možná. Hezky hrajou, pěkná procházka. Které má na své kapotáži. Panorama tahoku. Jak se vám to tady, jak se vám to tady líbí, zvířátka? Ty koníčci. Něco je, ne?
kolega. A je po všem. A k tomuhle snad ani něco říct.